Ahoj kytaristi, ahoj kytaristky, ahoj všichni, kdo se chcete naučit hrát na elektrickou kytaru. Já se jmenuji Aleš Petržela a jsem autorem těchto dvou učebnic na elektrickou kytaru. Tyto knížky vychází více jak 12 let a prodali se jich 10 000. A já jsem se rozhodl, že udělám revidované vydání a pro tebe natočím více jak 300 videí v jednom velkým online kurzu, kde tě provedu elektrickou kytarou. V kurzu najdeš vše, co potřebuješ, aby z tebe byl skvělý kytarista, aby z tebe byla skvělá kytarist. Základy kytary, technik, cvičení, etid, skladby, doprovody, podcasty s kytarovou tématikou. Vše je zapsané v notách a v tabulaturách. Naučím tě hrát sóla. Chceš hrát v kapele? OK. Tohle vše v tomto kurzu najdeš a já věřím, že to pro tebe bude velká zábava. Vítej v tomto kurzu. Klikni na odkaz, kytaru do ruky a jdeme na to. Ahoj kytaristi, ahoj kytaristky, pojďte se se mnou podívat, co všechno v online kurzu na elektrickou kytaru najdeš. Celý kurz vychází z legendární učebnice Aleše Petržely Elektrická kytara první díl. V této učebnici je vyvinutá skvělá metoda, jak se naučit hrát na elektrickou kytaru. Je fakt, že některé věci se líp vysvětlují ve videoformě, jak v tištěné formě. A proto je zde tento kurz. Co vše v něm najdeš? Celý kurz je rozřazen do 26 kapitol, které jdou systematicky po sobě tak, aby i úplný začátečník samouk vše v pohodě zvládl. Jednotlivá videa si můžeš označovat. Přidat do složek, splněno, to se mi líbí. Tím pádem budeš mít krásně přehled o tom, jak se zlepšuješ. Celý kurz je zapsaný v notách a v tabulaturách. Co vše tě v kurzu naučím? Základy kytarové. Vysvětlím ti tabulatury. Budeš umět akordy, včetně power chords. Naučím tě barečka, bluesovou 12, doprovody na kytaru. Budeme se věnovat i stupnici. Vše budeme cvičit v technických cvičeních, etidách, skladbách nejrůznějších hudebních žánrů. A to nejsme ještě ani v půlce. Naučím tě nejzásadnější kytarové techniky. Vibrato, slide, legato, vytahování strun, tlumení strun, flažolety přirozené i trsátkové a spoustu dalších technik. Naučíš se hrát kytarové licky a samozřejmě se naučíš hrát kytarová sóla. Budeš mít spoustu videí a backing tracks. Podíváme se taky na základy metalové techniky. Budeme hrát spolu, budeš hrát sám, ale budeš hrát i s backing tracks. A to ještě není všechno. Natočil jsem pro tebe podcasty s kytarovou tématikou. A navíc máš ode mě dárek. Podpora ve facebookové skupině, která se jmenuje Kytaristi / Kytaristky. Napiš nám, co třeba úplně nechápeš, s čím chceš poradit a já ti natočím video a poradím ti. A co teď? Klikni na odkaz a kup si kurz. A víš, co je úplně nejlepší? Koupit si rovnou kurz i s učebnicí. Ať můžeš cvičit třeba i offline. Těším se na tebe, těším se na vás všechny, takže ahoj v kurzu. Zdraví tě Aleš Petržela. Ahoj.